A já mám ráda kousky, ale... Já vlastně ráda. Já vlastně ráda ještě jednou, že jo. Ježišmarja. Nebyl jsi to? Tady bylo přední o tom. Tady máte nějaký vedlejší ústrašky? Bylo nevíš, minulý rok. Já nevím, ty blesky, minulý rok se tady fotil. Prvon chlastají před práškama. Počkej, ale jestli budeš ty samý jako já na zmenšení penisu, tak už ne. No, já budu jako jenom, když máš říct, tak jenom do placu, víš. By se věděl. Matičku, pojď, budem tě. A teď bože jdem Dana. Teď bože jdem Dana. Hele, hele, on spadne z těch schodů, ne? Jak to se mu, vole?